Ahoj, já jsem Karen. A já jsem Karolína. A dneska vás vítáme zase u podcastu Outsider. A Insider. A dneska to nebude o tetování Karolíny, který jsou... Ale pozor, pozor, já mám tady speciální soutěž. Kdo uhodne moji s prostou kérku na noze, dostane extra CZ klíčenku kterou nemáme, ale to nevadí. A pište na karolina.travničko a zavináčextra.cz, ale přejdeme k zásadnímu tématu a to je Tiffany Rich Beach. Uh, to je prostě nejgeniálnější uh, přezdívka nebo pseudonym Alter Ego, který jsme za poslední podle mě sto let slyšeli. Ale nečekal bych, že to bude mít on brzo bohatý, i když se to k němu hodí. Vlastně jo. Vlastně jako rich bitch. Je to perfektní. Co si o tom, Karolíno, vlastně jako myslíš? Já jako uh, jsem velmi friendly jakýmkoliv uh, odchylkám, libůstkám a to. Takže jako úplně nevím, jestli potěším klasického diváka. Doufám, že ano. Doufám, že ano. Nicméně nepotěším Tatianu. Já si myslím, že Tatiana <laughs> úplně vlastně jako a jim jedno jako třeba jestli to do blesku poslala Tatiana, nebo jestli to blesku našli pod kamenem, nebo jestli jim to poslal Ježdček. někdo z církve, kam to Tatiana poslala a byl z toho z zh sen, protože jsou to jako těžce věřící lidi, jako, že se tady Onzy Brzbovatý jako převlíká za ženou. Je mi to úplně do kdo to poslal. Jego, za mě... A opravdu si myslíme, že Tatiana je natolik těžce věřící? To, to je mi tak jedno, to nechci hodnotit. Je mi vlastně jako, v podstatě za mě nejhorší je to, že vůbec Tatiana tohle napsala jako důvod jako rozvodu, když si ho přece musela brát ve chvíli, kdy to věděla. No, teď oni to, spolu byli, oni jak spolu byli? dlouho, tři roky? No nějakou, no, dobu nějakou spolu byli. nějakých pár let spolu byli, než se vzali, že? Jako jo? No, ve chvíli kdy si jako někoho beru a vím, že se převlíká za ženu nebo za hmm. Tiffany Ridgebitch a vlastně, že má takovouhle, nechci říkat uchylku, ale líbůstku. Takže jako to nepovažuju za uchylku, tak ať si každý prostě doma dělá, co chce. Prostě jako ať si každý dělá postaci, a navíc to dokud, krásně ukazuje, jak dokud, je lidská sexualita rozmanitá a to já miluju. Dokud nikomu ten Ondřej neobližuje. což nikomu neobližuje. ať Samozřejmě. si dělá, co chce. Jako za mě jako má velký mínus. Za mě má velký mínus i vzhledem k tomu, že byla tváří boje za genderovou rovnost. A když je člověk tváří boje za tohle, tak jako, pardon, ale uh, potom jasně ukáže, ukáže, že s tím nesouzní a působí jako hloupý homofob, hlavně a pokrytec. Jako, uh, jo, já se omluvám asi... za ty drsné slova, je, je to ale tak? mě to včera opravdu jako to... musím říct nejenže jako překvapilo ale a zaskočilo, ale vlastně do jistý míry fakt zhnusilo. Jako ona je s někým xy let a, a pak, pak ho tahá pošle špinu. Pak tahá špinu a pak ho vlastně pošle k psychologovi. Jako na testy, jestli není homosexuál. Sexuologovi, jako tam Sexuologovi, přijmuje, jako by si by není homosexuál. A ještě si myslíš, že je to dědičný, jako je pardon. Je to dědičný? Jako vlastně, jako nic jako homofobnějšího jsem vlastně. Já jsem v životě neslyšel, že svýho manžela, který musíš, jako miluješ ho vlastně, se vším. Se vším, jako. A hlavně ještě teda před Bohem uh, mu řekneš ten svůj slib a řekneš mu to svý ano. A to je vidět, jak jako jako teďka mě I budou vogo. všichni kamenovat. Ale ty viděj, jak je to vlastně jako všechno nás pokrytectví. Jako. Jako, já, jako arménec, první křesťanský národ na světě, říkám, že církev je pokrytecká. Prostě jako ve chvíli, kdy budou řešit, jestli tady to a budou to brát, tak prostě je to pokrytectví. Jako já bych Táňu vyhnal z té církve, protože tohle, jako, co udělala, je vlastně jako za mě jako vrchol pokrytectví. Hmm. Jako měli by možná vyhodit i z OSN, jako měli bych jako vůbec byla, sebrat bo, korunku? Korunku, sebrat ty korunky, abych ji sebral korunku Miss World, protože no. to nemá jako. Z Miss World nic společného <laughs> tady, z tady nic tohle společného. To, to je možná ty ho, Miss, nevím. Víš, nebudu zmiňovat, že. Když no. ona v OSN nebyla, ona byla asi nějakou ambasadorkou něčeho, jako, kde měla jako nějakou uh, řeč. Ještě, A, ještě v, jí to napsal Ondřej Brzo Brzobohatý. Přesně řek, se tak, podle jako, tedy slov podle, jeho sestry roli. Jako, za mě Ondřej má celá mínus v tom, že to nepřiznal dřív. Vlastně jako, ale vlastně že... jako proč? Jako byl to... k tomu důvod to přiznat? Ne jako přiznat, ale jako že prostě jako uh, on už musel vědět, hmm. že vlastně jako, nebo on to věděl, že Táňa to šíří celou Prahou. Vlastně ona to říkala kostimérkám, vizážickám, naši tady. Uh, š zástupkyně Ševráktorky Lifička. Mi hmm. říkala, že to slyšela vlastně prostě jako v barech v Praze, že to slyšela od cí uh, kosmetičky, že jako, se to jako vlastně jako říká a že to no, Táňa šíří. Ale hlavně oni jako by podle teda vyjádření Ondře, um, prostě pořádali různé večírky, kde prostě se převlíkali a jako hele, ruku na srdce jako prostě kdo někdy doma neskusil nějaký roleplay, hele, tady Karen se třeba převlíká do rád za Batmana, že jo? No, tak... Včera to přiznal. <laughs> ale, ne, já jsem říkal, já jsem říkal, že na Halloween. No a tak Halloween nevylučuje <laughs> jakýkoliv hrátky, že jo? <laughs> ne, já jsem, jako, jsem s tím úplně v pohodě. Já jsem ne, jako prostě jako... podle mě roleplay v pohodě a jako spousta lidí to dělá a dobře. Třeba o tom jako nemluví, ale nejsou slavný, tak se to na ně vytáhne tak maximálně na vesnici v hospodě, no. Já bych brzo to a slyšet, že se to vlastně jako šíří, že ona to jako pouští vem, No ale tak, ve chvíli, kdy tak to asi vyjdu, není oficiální. Tak vyjdu s tím velmi vlastně jako radši sám, hmm. než aby na mě někdo tlačil, ať to vlastně vydám. Hmm. To... Ale jako vůbec celkově, a... když si vemeš to spojení toho všeho, plus ještě narčeního z toho, jednakže je jako vlastně ve svým v podstatě deviant a ještě ke všemu impotent, jako kde je nějaká úcta ke člověku, se kterým si strávil tolik let jenom kvůli tomu, že prostě si někdo dovolil vybrat si jinou ženu, než je Miss World, jako ovšem roku 2006, který si většina lidí už ani nepamatuje. Ale zase jediná v Čechách. Ale to no. už je úplně jedno. To je, úplně to je úplně jedno. jedno vlastně jako my tady už v podstatě nic neznamená. Já už se dneska nepamatuju, kdo vyhrál Měšček republik. Míst před týdnem. No a před týdnem, já už vlastně jako nevím. Nevím, já si vždycky, mi to jmenu tady řeknu, já a, a kdo to je, a oni, to je Nová miska. Já, aha, vlastně jako nevím, to už nikoho nic, žádná míst dneska nezajímá. A Táňa Kuchařová, vlastně jako Udělá zásadní chybu. Teď nechci říkat, jestli to pustila ona nebo ne, ale vlastně už jenom tím, že to napsala do jako nějaký, důvod, proč byste se měl zrušit ten jejich církevní snětek, to je vlastně jako podle mě zásadní chyba. Protože ona do teďka byla považovaná za tou podváděnou manželkou, takže jako část hmm. společnosti, která neznala tu pravdu, což uh, to teďka tu pravdu znali jenom ty úzcí přátelé Ondře Brzobatýho. A taky a, se teďka jako nebáli a mlčeli, to, ale... A mlčeli. Mlčeli všichni vlastně, jelikož Ondře je gentleman, hmm. to teďka nic vlastně jako neříkal, on vyjádření nedával moc, jako skoro vůbec, zatímco Táňa furt mluvila, dávala jeden rozhovor za druhým, a dneska tvrdí, že do teďka nic neřekla, což je lež, to se dá hmm. prostě jako najít ty její rozhovory. Ale že tak jo? samozřejmě, a hlavně jako ona to teďka dala i v tom svém vyjádření, samozřejmě jenom pod palbou negativních komentářů, protože tímhle s tím jako na... Finále všechny, jako Jasný, úplně. úplně. Jako teďka je to show business, nebo v podstatě Česko proti Táně, protože z ní Jako odkopala se totálně, jako odkopala se strašně. České republiky. No. <laughs> <laughs> jako tohle, jako, v uh, ona si možná myslela, jako, že Češi jsou puritáni a že, jako, že to Onze odsoudí. Ale Jenže to už dávno tak to není. už dávno takhle není, prostě tady to Čechá... Jako my máme Netflix, my už jsme <laughs> zvyklí na všechno. <laughs> jako v Čechách jako. je úplně každému jedno, co si kdo dělá, naopak těm fandí, lidem nevadí ani nevěry. V Čechách vlastně jako tady, tady je celebritou Jiří Kájínek. Rozumíš no, mi? Co vlastně k tomu? Nechci to srovnávat. jako, Ale, ale vlastně hlavně my jsme tady... tady měli i vlnu polyamorie, když se prostě celebrity uh, veřejně přiznávali k tomu, že jako prostě mají víc partnerů. Jako, a tak, každý ho to nechal pechlatným. Jak chladný. si mohla myslet, že prostě zrovna jako to, že se její partner rád voblíkne do dámských šatů, no bože, takových kamarádů má. Navíc Ondřej je extrémně oblíbený. Vlastně je to syn Radka Brzo Boatio. A teďka je taky... v jeho stylu pojedou všichni chlapy a já budou se myslím, převlíkat doma za ženský. Já jsem jako včera, můj Facebook a Instagram byl plný podpory Ondřeje Brzo Bohatýho a ne od celebrit, ale od vlastně jako obyčejných lidí a hlavně i od novinářů, prostě jako, vlastně jako celý ten, v podstatě celá Praha, jako se zastala Ondřej, já nevím, co si o tom myslí babička v Horní Dolní, ta ho asi možná odsoudí, protože řekne, fuj, chlap se předvíká Želensko, ale... ale, zase... ale... No. Jako to se dá pochopit, že nějaká babička ho odsoudí. Jo, no tak jasně, tak jako samozřejmě určitě jako se najdou uh, lidi, který tady tohle, dlence já věřím, že většina jako mladých lidí dneska je prostě jako velmi otevřená jako všem možnostem a jako, v době, kdy jako máme. není šanci. Prostě jejich furt pořád jako podle mě víc, nebo prostě to... Podle mě teďka Ondřej, mě ještě, že ti no, skáču je. do řeči. Podle mě teďka Ondřej, jako naopak, uh, si myslím, že ještě uh, získá na popularitě 100%. u mnohem, jako u, třeba ještě jako mnohem více lidí třeba, který se pohybují v této komunitě. Já si myslím, že naopak jako v Čechách, když máš nějakou chybu, prostě jako jako v očích veřejnost nějakou chybu, tak naopak seš oblíbenější. Tak Protože tím, co... tě to zlitří. Přesně, jako když by, jako do teďka byl dokonalý, že prostě jako uh, úžasný herec, uh, muzikant, umělec, prostě taký... Do nedávna dokonalá manželka, přesně, do nedávna dokonalý pár. Ale najednou vlastně jako i on má chybu nějakou, tak ho zli, to zlištilo. Já se myslím, jako že teďka ta jeho ta prostě vystřelí do vesmíru. A naopak táňá půjde dole, jako kdo, jako nemůžu si představit, že teďka s ní třeba udělá spolupráci zase OSN, že ji někam pozvol, aby jako mluvila jako za lidi. No tak, jako, jako pokud se tady tohle, jako tak je, tak ne, nevidím důvod, proč by jako měla. Já hlavně uh, si myslím, že nevidím žádný důvod, proč by dál měla jako se angažovat v jakýmkoliv boji za genderovou prostě rovnost. To, protože z toho to si úplně protiřečí. Protože jako. z toho všeho jako co udělala i z toho jako jak se chovala Konřejovi, tak jsem jako troufnu říct, že jako, jako trošku jako fomo, homofobky v ní je. Prostě jako stoprocentně, protože jako chápu, že asi nechtěla mít jako za Tak ona celkově je taká upjatá, jako velmi tak působí, velmi upjatě. A navíc, když jako s ním všechno to absolvovala, když on tom rozhovoru pro, pro blesk, pardon, říkal, že vlastně jako hnedka po svatbě letěli do New Yorku a tam pořádali několik večírků, kdy hmm. on byl převlečený za drag queen hmm. a dal i tu fotku, kde hmm. on tam vlastně v převle, převleku, ona vedle něj prostě vysmátá. Nepřišlo mi, že by, že by jí to jako vadilo. Hmm. Jako ono je dost možný, že prostě jako ve chvíli, kdy jde tlustý do tenkejch, tak taháš prostě Spaty každou špínu, a hlavně aby teda anulovali ten církevní sňatek, pro což zřejmě musíš mít jako hodně pádný důvod. Jako do toho já zase nevidím, ale tak jako když si dáš dvě a dvě dohromady, tak jako jen tak asi zřejmě jako uh, není důvod k anulaci sňatku když si řeknete ano před Bohem, než jako nějaká vyloženě, jako šílená pecka, která je proti všem pravidlům. Jako, jako se tvrdit tady, jako že on je homosexuál, jenom aby mi jako zrušili církevní snětek. To je Můj prostě na hodně, hlavu postavený. Hodně jako. nízký, jako jo. Hmm. Ještě on má jako teďka partnerku. Danielu, Já hlavně Danielu, Táňu se... si podle mě nikdo neveme teďka. <laughs> To je otázka, jak furt je to <laughs> Miss tak je, asi si někdo, někdo jako si asi vezme, ale myslím si, jako, že uh, a to je teďka můj názor, že budeme muset jako v show businessu chodit, jako, nebo si ty akce vybírat, aby se tam nepotkal, protože jako, fakt jako většina show businessu drží se Ondřejem, což bylo vidět jako jistý podpory, prostě, kterou jako tak on tak ona jako nejde podle mě na akci, za kterou ji někdo nezaplatí, ne? To je otázka. To no. Ale zároveň, jako si myslím, že to takhle uh, vrhlo tak špatný stín na celou Ček jako Republic. Tohle byla ještě podle mě ona to byla, jako... byla uh, miz České republiky podle mě, že podle mě jo, byla ještě jo, zá, Ale zapletěla. teďka předávala nějakou korunku jo? Jo. té tý, tý holce, co to vyhrála. Takže, uh, takže, tam samozřejmě byla, byla tam jako přítomná a furt tak to jako Táně Makarenko asi ještě nevěděla, že to Táně by asi... Kdyby tu no ne, by byla ale jako já myslím, že kdy, ve chvíli, kdy tady tohle to jako propuklo veřejně, tak si myslím, že to jako by vlastně může dost pošpinit Třeba jako tohle řekněme to jméno. Tohle pošpiní jenom, jenom Táňu. Což a je hlavně to... jako nezávidím těm holkám ty rozhovory, když se jako na to budou ptát, jaký oni mají na to názor. A... No. Já se nechám překvapit, jak to vlastně jako bude stát. Já jsem se včera nechal udělat plain screen jejího Instagramu, jestli jako lidi přestanou sledovat nebo jako začnou. Hmm. Jako já se dost jako říct, že jako jí přestanou jako sledovat po tajtom, protože to je... Jo, to jako, jsem si vlastně včera taky jako říká, že by bylo dobré to sledovat jako kolik tisíc jako, fanoušků jako čím, ona se živí? Ona se vlastně jako živí tím, že, jako, že je influencerka. No, trhovkyně na, na, tom, na, na sociálních sociální sítí. říká i Ondřej. To říká no, v tom že mu to jako vadilo jako, vlastně chtěla mít takovou tu image, prostě jako dokonalý ženy na Instagramu a teďka o tu image přišla. Mě teda jako dost uh, bavilo, jak on dal tu fotku, fuck up uh, by, by Tatiana. Ikonik prostě, fuck up by no, to, to je jako, jako, on je jako extrémně vtipný. A, a... jako ještě ve spojení podle mě s Danielou, jako... Přesně. Dva, jako, když si spojí dva inteligentní vtipný lidi, tak to jako je prostě ďábelská kombinace. Já dost doufám, jako, a dokonce jsem to i slyšel, že by možná mělo být nějaké jako vystoupení Ondřeje. Jako, že, jako, že, by jako někde se měl objevit, jako, jako drakvin. A doufám, že k tomu dojde. A doufám, jako, že nikam přijde. jako takhle jako oblečený. On, on to dokonce... Někde bylo, že jsi takhle jako měl chodit i ven, že on má jako oblíkat a chodit jako mezi lidi, tak doufám, jako, že přijde nějaký večírek v převleku za Tiffany Rich Beach. Rich Beach. A chtěl bych, abys tam byla udělala s Tiffany rozhovor, protože to bylo, bylo jako... Jako já jsem největší faninka Tiffany už teďka. Už teď. Ne od včerejška vlastně, ne už teď. Už minulá Karolína byla velká faninka, už ta včerejší. Mě by zajímalo, jestli jako podle mě to musí vědět celá jeho rodina, že jo? sestra to věděla, musí to vědět, vlastně jako i přátelé to věděli, protože ty večírky on nepořádal sám pro sebe, že jo? Tak já bych chtěl jako třeba dostat pozvánku na nějaký takovýhle večírek. Jako ne, Já nevím, jestli. A kdo ví, kolik lidí bys tam viděl v nečekaných převlecích, no. ale jako to by bylo super, že A proč ne? Proč ne? Jak jsem říkal na začátku, dokud nikomu neubližujou, ať si dělají prostě lidi, co chtějí. Přesně. Přesně jako, a nikdo nemá právo na to, aby to vytahoval ven jako chápu, že teďka je to venku, protože ale jediný, kdo za to může, vlastně je tá, Táňa, Kuchařová, že se to dostalo ven, což řekl i Onzej Brzo Bohatý, že kdyby Táňa to neposlala kamkoliv, Hmm. Tak by to teďka nebylo venku a my bychom se o tom nebavili. Hmm. Ale zase by náš život byl chudší, protože bychom neznali ty fanoušky. Ty funny rich bitch, bitch, Což je geniální přezdívka. Já už vymýšlím, jakou přezdívku dáme Karenovi. <laughs> Karenovi žádnou, <kareme> takovouhle líbůstku <laughs> nemá, ale tak za mě je to všechno, protože hmm. jsme to. Vlastně jako k tomu není víc co říct. Onzovi jsem třeba psal, že má můj respekt, tak psal, že děkuju. Jakože děkuje, protože za mě je to fakt, to bylo odvážný rozhovor. Až jsem to od něj ani nečekal. No, já musím říct, že jako kež by všechny český celebrity dokázaly uh, dokázali takhle otevřeně a intimně mluvit sami o sobě. Uh, o co zajímavější by ty rozhovory byly, než jenom o povrchních věcech, kdy prostě uh, se na každých akcích prostě ptáš vlastně toho člověka de facto na to samý. A víš, že ti na nic jiného než na to samý jako vlastně neodpoví, což je strašná škoda. A uh, já teda jako byť bulvární novinář, tak i tak by mě strašně zajímalo se těm lidem jako dostat pod kůži, protože tady tohle to prostě Jednak, jak říkáš, Karene, nečekala jsem to a jednak to prostě strašně cením a kež by všichni tak byli. A v mých očích je aktuálně Ondřej největší chlap českého showbiznesu, i, i když se převlíká za Tiffany Ričbič. <laughs> a budu to říkat furt Tiffany Richbitch, protože to je geniální převlíká. Je to geniální, je to geniální, lepší neznám. Přesně, lepší neznám. Tak doufám, že někdy Tiffany dostaneš sem. Do já, já doufám a tímto bych ji chtěla pozdravit a vyjádřit jí taky velký respekt. Tak jo, tak zase příště. U Outsidera a Insidera.